Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na Sabrinu od vydavatelství Tristero, což je malinký vydavatel, který vydává čistě přes crowdfunding, zaměřuje se na alternativní a nezávislý komiks, většinou vydává jenom jednu knížku ročně. Letos výjimečně to byly Kousky 2 a po fenomenálním mrtvém světě tady máme Sabrinu od Nicka Dranza. Já se tady teďka výjimečně na začátku odvolám na Comics DB, protože Sabrina je podle všeho komiks, který dělí čtenáře na dvě skupiny. Najdete lidi, kteří tomuhle dávají 5 hvězdiček z 5 a píšou, že to je čtenářský zážitek roku a nejlepší věc, která se k ním za poslední dobu dostala. A pak máte druhou skupinu, která tomu tak dává 1-2 hvězdičky a píšou, že to vlastně vůbec nechápou, co na tom kdo vidí. No a já bohužel jako patřím do té druhé skupiny. Ale nechci to úplně jako odsazovat, že by to byla totální sračka, protože očividně na tom něco bude. O čem teda je Sabrina? To se strašně blbě popisuje, protože ten komiks úplně nebuduje nějaký příběh, ale spíš nám představí dvě postavy a my sledujeme jejich vývoj v čase. Celý se to točí kolem Sabriny, kterou vidíte tady na obálce, což je úplně obyčejná ženská, která se nám představí na prvních stránkách a potom zmizí. Střih děj se přesune do jiného města. Máme tam týpka, který pracuje pro vládu, má takový jako rutinní zaměstnání, kde se tam stará jako o sítě a přemýšlí, co dál se svým životem, protože za chvilku bude mít jako v práci konec a mohl by usilovat o povýšení a o jako lepší kariéru, ale mohl by se taky přestěhovat na Floridu, kde má jako bývalou manželku, dceru a mohl by se pokusit to dát s něma jako znovu dohromady. A jednoho dne k němu přijede kamarád z dětství, přítel téhleté Sabriny, které je z toho, že zmizela totálně psychicky v prčicích a aby se nějak jako dal dohromady, tak se rozhodl, že prostě potřebuje vypadnout z toho baráku, kde spolu bydli, potřebuje vypadnout z toho města, prostě potřebuje nějaký klidný místo, kde by ho nikdo neotravoval a kde by se mohl nějak jako sebrat. Nastěhuje se k němu, začne tam bydlet, ale většinou jako je na tom fakt tak blbě, že leží v pokoji, nevychází, skoro ani nejí a o tom to je. No a my sledujeme prostě tady tyhle ty dvě postavy, který se baví o Sabrině, který se tak nějak vyrovnávají s tou tragédií a do toho se tam začínají prolínat vlivy konspiračních teorií, jelikož se Sabrina stále nenachází, tak se začínají rojit spekulace, co to má vlastně všechno znamenat a jestli do toho není nějak jako zapojená americká vláda nebo co se sakra stalo. Dranzo to jako velmi pěkně buduje atmosféru neklidu, kdy tak jako šťourá do toho čtenáře a asi se snaží ho zvyklat, jako aby pochyboval o tom, kde je ta pravda a jestli na tady těch konspiračkách jako něco je nebo něco není. Na mě tohle bohužel nefungovalo. Já nejsem úplně člověk, který by věřil na chemtrails a na škodlivý očkování a takové věci, takže spíš, když se tam jako popisovaly tady ty konspirace, tak jsem tak jako krčil ramenama a říkal jsem si, Ježíš Maria, ať už přestanou mlít ty bláboli. A furt jsem čekal, jako, co z toho bude, protože tam jako to nějak plyne, ty postavy se nějakým způsobem jako vyvíjí. A já jsem si říkal, dobrý, a teďka přijde fakt nějaký ten úžasný závěr, třeba jako byl u toho mrtvého světa, který mě totálně odpálí a já si řeknu, wow, ten komiks byl skvělý. Jenže ono vlastně nic nepřichází a jak to pozvolně začíná, tak to pozvolně končí. A já jsem se v tom fakt jako moc nedokázal najít nic, co by mě na tom úplně zaujalo. Jo, je tam hrozně hezky stvárněný to procházení tou krizí, ta ztráta jako té blízké osoby, jak se z toho snaží ten její přítel jako sebrat. To je fajn, máme tam prostě život týpka, který řeší rodinný problém, to je fajn, ale je to úplně jako banální člověk, který není ničím zajímavý, abych si o něm četl. A nevím, nic mě to právě takhle nedalo a mrzí mě to a strašně bych jako chtěl vidět nebo vědět, co na tom vidí ti lidi, co tomu dávají 5 hvězdiček z 5 a říkají, jak jim to pomalu mění život, jo, protože pro mě to byla spíš taková jako zívačka, když jsem furt jako celou dobu čekal, co teda bude, ono je to hrozně dlouhý, takže to čekání bylo už takové zdlouhavé, říkal jsem si, ježiš, tak ať už se to nějak posune, ať už se to nějak vyvine a ono ne. A zajímavá je kresba,
kdy Dranco to sám píše a kreslí, jde na tom vidět hodně velký vliv Chrise Vera. Ta kresba je vyloženě taková jako jednoduchá, minimalistická, když ten komiks otevřete, mě se na prvních stránkách vůbec nelíbila. Pak se do toho začtete a on používá jako obdélníky, vždycky má na té stránce hromadu malinkých obdélníků a jsem tam nějaký velký, který by měl něco zdůraznit. Někdy mu to zdůraznění funguje, někdy jsem úplně nepochopil, proč třeba zdůrazňuje tohleto. Čert to vem, na tenhle ten si zvyknete, tak brzo k tomu začne sedět ty malinký obdélníky, hezky jako podtrhují úzkost těch postav, který něco řeší, takže k tomu týpkovi, co je furt zavřený v pokoji, je to super. U chlapka, co pracuje pro vládu, tam to může zase jako asi zdůrazňovat ten stereotyp, a že jako ten jeho život je takový jako nijakej. Takže to byla Sabrina. Komiks, který má fakt za mě jako strašně zajímavou premisu. Líbí se mi to téma těch konspiračních teorií, ale vůbec nevím, co mi tím chtěl autor říct. Celý to tak jako mnou prošumělo a bylo to spíš jako 200 stránek nudy než něčeho jako jiného. Jo, jako našel jsem tam pár jako zajímavých momentů, ale... Za mě bohužel ne. Dejte vědět, jak se Sabrina líbila vám. Fakt jako by mě zajímal vysvětlující rozbor od někoho, kdo tomu dal 5 z 5. Tak to třeba napište do komentáře a dejte tam jako označení spoiler. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.